Tak, já vás všechny zdravím a vítám vás u mého nového let's playe na hru Vampire the Masquerade Bloodlines. Někdo by mohl říct, že tato hra už je tak trošku zaschlý sperma. Já mám každopádně raději výraz ta dobrá oldschoolovka. Každopádně, co od takové hry čekat? No přesně to, co je v názvu. Budeme hrát za upíra, který se ocitne v Los Angeles a budeme se pokoušet vypořádat se všemi možnými situacemi, které ho v takovém městě můžou potkat. Tak, pojďme na to. Každopádně, jak říkám, je to stará hra, je to hra z roku 2004, ale dle mého soudu je to vůbec jedna z nejlepších her, které kdy byly udělané. Tak, tady máme možnost vlastně, jsou tam různé klany těch upírů a každý má samozřejmě trošku jiné vlastnosti a schopnosti. A tady nám nabízejí možnost buď odpovídat na otázky klasicky, co jsme měli k obědu, kde náš tatínek a tak dále, což nám vybere vlastně tu ideální rasu pro nás, spíš ten klan. Ale já teda půjdu přímo na výběr. Ten vypadá si takhle, máme tady takovou krásnou sbírku klanů, Brujah nebo Brujah, nevím jak se to má vyslovovat, to jsou prostě mlátičky. Gangrel, to jsou také mlátičky, ale ti mají teda blízko hodně ke zvířatům, každopádně, jo, nic. Malkaviani, to jsou cvoci, to jsou prostě blázni. Mail, no, jako ženská vypadá pěkně, jo, to neberu. Pokud mě teda někdo řekne, že přes tu hroznou grafiku se to nedá poznat, tak si taky uvědomte, že hrát hry kvůli grafice je jako sledovat porno kvůli příběhu. Nosferatu. Tak, to jsou prostě typický nemrtví. Takový hezcí šeredové to jsou. Pak Toreador, to jsou takový jako... těžko říct, asi... pařaní, no, hodně chlastají a tak dále. Tremér, to jsou bývalí čarodějové, nebo prostě čarodějové jsou to. A Venture, to je upíří aristokracie. Mně tak napadá, že já bych klidně za ně a jí mohl teda hrát. Jo, dobrý. No, ale asi bych si teda zebral mužskou postavu. No, takovej trošku vyhazovat z báru, ale to nevadí. Každopádně tady nefunguje nějaké vlastní... nějaká možnost udělat si vlastní obličej, bradu, uši od státy a tak dále, takže musíme ožilet tvorbu vlastního šeredy. No, jméno. Tak třeba Gangrena. To zanese strach do srdcí obyvatel Los Angeles. Tak. No, tady máme samozřejmě spoustu perků, tady máme, že jo, mlátivé schopnosti, síla, obratnost, stamina a tak dále, je toho strašně moc. Ale já si dám teda autospend. Jo, tak a přijmout. Pro ty, co nevím anglicky, také zříká zasvěcení. Děj, při kterém se ze smrtelníka stane upír. Logické, že? Vlastně, jak se nám to stalo? Jak to, že jsme teda upír? No, to jsme si tak v jednou v hospodě nabrnkli ženskou, vzali jsme si ji do pokoje a... ano, ono se ukázalo, že ona je upírka, pokousala nás a proměnila. No, tak pro někoho by se to... někomu by se to mohlo líbit, někomu ne. Mně to třeba úplně fuk. Ale tak to je. No, vidíme, že jsme pěkní bordeláři. Nemilé probuzení. Takhle se ráno probudíte a máte v těle kůl. Mimochodem, tohle je
upíří princ největší, největší autorita. I am within my rights to grant or deny the kindred of this city the privilege of siren. Many of you have come to me seeking permission, and I have endorsed some of these requests. However, the accused that sits before you tonight was not refused. On tady v podstatě říká, že ta ženská je souzena za to, že se nedovolila u něj, že může stvořit nového upíra. V podstatě on jako říkal, že jo, kdyby přišla, tak je to jiná, ale za této situace jí musí popravit. On teda není jako zase nějaký úplně šílený kladěz, no. Asi si jenom na něho hraje. Každopádně já ho moc rád nemám. Protože ty videa nejdou přeskakovat, tak mě za to nekamenujte. Which leads to the fate of the ill-begotten progeny. Without a sire, most children are doomed to walk the earth never knowing their place, their responsibility, and most importantly, the laws they must obey. Therefore, I have decided that this is bullshit! If Mr. Rodriguez would let me finish, I have decided to let this kindred live. No, tady jde v podstatě o to, že on začal s tím, že by nás pravděpodobně měl taky zabít, což tady pan Rodriguez je nakrklo. To je takovej zase kladěz. Je trošku přehnaný kladěz, ale on se nakonec rozhodl, že nás nechá žít, pokud mu budeme věrně sloužit. Což asi nemáme moc na výběr, no. Koukáme na dveře? Proč koukáme na dveře? Co se děje? Co se děje? Ne. To by se dít nemělo. Co se děje? Aha, vůbec nevím, co se děje. Da, už se nic neděje. Dobrý. To je asi nějaký bug. Your sire, tragic, my apologies. But you see, there is a strict code of conduct that all of us must adhere to. On vlastně oznamuje, jaký ty pravidla chování, nebo vlastně ty zákony, kterýma se to upíří společenství řídí. V podstatě jde o to nedělat bordel, nehryzat lidi o katě na ulici a tak, no, snažit se splnout s okolím. Ká nám vlastně říká, co uděláme pro něj, nějaký jako první úkol. Pojedeme do části Los Angeles zvané Santa Monica, kde vyhledáme agenta jménem Mercurio, který pro něj pracuje, a ten nám řekne, co dál. Good evening, good evening. Tak. Tralala. To jsme my, fešáček, který nás odchytl Jack, který nám vlastně nabídne možnost tutoriálu takovou jako cestou vysvětlování. A já bych se i ten tutoriál zahrál, on nikomu neuškodí. Who are you? Zatím nám teďka říká, že nám nabízí pomoc. Přesně to jsem řekl před chvílí. No, OK, mohl bych užít nějakou pomoc. No. Připadáme mu žíznivý.
Nikdy to není tak sladké jako na poprvé. To se říká o mnoha věcech. Co mám dělat? Běž tam, zakousni chlapa a vrať se zpátky. Ale samozřejmě, že ho nesmíme zabít, protože to je taky důležitá věc. Každý upír má v sobě bestii, která se ho může zmocnit a úplně mu přeskočí a začne vraždit všechny potkání. Proto si upíři zásadně hlídají svoji lidskost. Teda ti, kteří o to stojí. Což o co stojíme my určitě, protože jestli nám hrábne, tak nebudu postavičku moc ovládat a to mě nebaví. Každopádně mám prostě si hlídat tu lidskost, kterou buď můžeme ztratit, když se budeme chovat jako hajzl, ale zase ji můžeme zvýšit, když budeme hodně jak Ježíš. Jednoduchý princip. Alright. Tady napravo vidíme vlastně bloodbar, kde vidíme, kolik si máme žízeň nebo tak. Každopádně krev se samozřejmě tady používá i na sesílání upírských schopností, které taky vidíte v pravém dolním rohu. Vůbec nevím, co která dělá, nevadí. Tady hulí, tam. Tak, děkuji za večeři, přijdu zas. Mluví jak strýček pedo, nebo alespoň takový hlas má. Je, like what? Nás vyjmenovává výhody toho být upírem, zlepšené smysly, naše tělo je odolné a vlastně jsme nesmrtelní, dokud nás nikdo nezabije. To dává smysl, že? Česnek a kříže jsou zbytečné, ale jestli dostaneme brokovnicí do hlavy, tak je to konečná. Taky nám říká, že nás zabije samozřejmě sluneční světlo. Nicméně... What the fuck is this? Nicméně tady bude permanentně noc. Tak. Tam se ozval nějaký binec. Jo. Jako fyzika v téhle hře není na vysoké úrovni, ale... Taky... Někdy připadám, kdybychom měli podmídlované boty, protože brzdou dráhu máme opravdu velikou. Šperhák. Ten je užitečný. Najíst sabatu. Sabati to je... No, tady jde v podstatě o to, že ti upíři jsou rozdělení do dvou... Velkých, vlastně jich víc, ale tady tohle je... To je jedno. Každopádně my jsme členy té skupiny Camarilla. Kam jsou vlastně považováni všichni upíři, co nedělají bordel. No. Tak se to dá říct. A pak Sabat, to je vlastně samozřejmě ta skupina, která je proti ním. A to jsou úplní magoři v podstatě, kteří vraždí lidi na potkání. A, no prostě bad guys. Heads up.
Ratatatatatata. Hamí, hamí. Děsivý veliký bubák. Princův osobní bodyguard. Jo. Každopádně Elkem aktivujeme quest log, že jo, tady máme všechny ty hezký úkoly. Co kde máme, jsme v downtownu. Jasně, jasně, jo. Nic, dobrý, moje chyba. Jíčkem máme samozřejmě inventář, že tady zbraně, zbroje, klíčenka, bla, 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 spousta věcí. Jo, pomocí šperháku vyháčkujeme dveře. Hurá, otevřel jsem dveře. Jsme prý nebyli úplný andílek. Že umíme otevírat dveře šperhákem. Moment. Wait, I still got a dead list of you. It's the same reason you don't let humans see you feeding. It's why the wolf doesn't want the sheep to know he's there. It's also why you don't go. Nám taky teďka zpovídá, že musíme žít v utajení. Jak on řekl, ani vlk nechce, aby o něm otce věděla. Keep our secret secret and you make things easier on all of us. We're living in the age of cell phone cameras. Žijeme v době kamer v telefonech. Takže bacha. Tak jo. Jo, dobře, dobře. Jo. My musíme... Die my darling. My musíme otevřít tady ty dveře a k tomu potřebujeme kartu. No a kde takovou kartu sehnat? Já mám takový tušení, že je v sejfu. A jak otevřeme sejf? Nabouráme se do počítače a odemkneme to odsud. To funguje tak. Kruci, neběhej. Save napíšeme, protože tady máme available menus. A teď to po nás je heslo. A buď může máme vysokou schopnost hackování, tak zmačneme CTRL-C. Hackujeme. A nahackujeme se. Enter. Napíšeme unlock, protože chceme odemknout. Safe je odemčený. No a když prostě neznáme, nemáme tu schopnost hackování na takové úrovni, tak musíme hledat hesla a třeba tady vidíme, že je poznámka, že heslo k počítači je chop shop. Chop shop, nevím, co to znamená. Tady vezmeme ten, tu kartu od těch dveří a teď se nám zase odchyt vousatec. Chápu. Odemknout a důle. Tady jsou ratatatáci. No, nás trošku postřelili. Sakra, samopal zmizl, nevadí. There's someone down the stairs here. It's not the freshest catch, but he'll do.
že tam dole někdo je, my se z něho máme jít napít, ale nevoní zrovna i čerstvěji, protože to je bezdomovec přece, tak jasně, že nebude vonit jako fialka. Mhm, tak nám zase vysvětluje něco ve smyslu, že krev nás léčí a my, protože jsme v podstatě z klanu upíří šlechty, tak prostě, nevím jak to říct, no nechutnají nám všichni lidi. Třeba z bezdomovců krys a šlapek se prostě nenajíme. Jo, nesmíme zabíjet, my to chápeme. Takže doufám, že se nepobleju z toho bezdomovce. Nám zpovídá o té besty, co jsem vám říkal předtím. Nemůžeme zabíjet všechny, pouze ty, kteří si to zaslouží. Chápu, to jsem máš už všechno řekl, co tady Fousatec říká. Jo. Jsme na bombaní, vyléčení. Taky můžeme, teďka říká, že můžeme přežít na krvi zvířat, konkrétně krys. Prý ten bezdomovec chutnal jako ponožka zapomenutá v posilovně. Raty. Chudáček, zvířátko. A krysy se vyskytují samozřejmě v kanálech, takže tam je najden. No, to se nám týká směje, že jsme cucač krys. Hrozná sranda. Ne. Že prý se tam někdo plíží a my si kolem něho máme proplížit. Tak jo. Budeme se teda plížit. Doufám, že to udělá napoprvé, nechce se mi to dělat, že bych se na tom zasekl. Hurá, zvládli jsme to. Ten už je tady. Říká, abychom ho šli sejmout. A že se ho teda nemáme moc bát, protože je zraněný a je to pravděpodobně větší nováček než my. Že prý ten chudáček má štěstí, že ví, i si ví, že je upír. To je na tom teda asi vážně bídně. Jo, I'll do my best. Hurá, můžeme mu rozbít čuňu. Servus, chlapec. Au. On má... železo. Fuj. Se tím můžeme vybavit, tak se tím vybavíme. Samozřejmě. No, moment. Ono to není o moc efektivnější než ruce. Myslím, že dokonce ruce dělají i větší damage.
Tak, máme jít kanálem. Tak kanálem. Spodkem, tak jdeme spodkem. Plížíme, plížíme. Ano, můžeme dělat fatální fatality. Ale kruci. A, už jsme tam. Tak. Je, já jsem to posral, pardon. Tak, takhle to má být. Co pato? Ty jsi zase tady? Jo, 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 děkujeme za info, že sabati se pořád blíží, máme použít tady tohle užitečná schopnost, je to blood buff a prostě nám zvýší na krátkodobou vlastnosti, takže se nebouráme do dveří, kam se za normální okolností nedostaneme. Sukces. Výborně, a mimo. Momentík. Jo. Máme použít Fortitude. Always. Baby, baby. To se brání, Parchant. Tak. Hotovo, vyřízeno. Odemiky, odemiky zámek. Ne, zase tady ten chlapec se nás chytil. Jo, jo, potkáme se tam. No, no problém, no problém. No problém, boss. Teď máme použít schopnost presence, tak ji použijeme. Kde je ten hošan tamhle? Sakra. Já ho mám zbušit, nebo nevím, nic se nedával pozor. Au, nechte mě, to bolí. Parchanti, parchanti, hnusní. Au. Kruci. Taky nejsem úplně veliký mlátič. Tak. Ty ještě nejsi hotovej? Tak, vyřízeno. Hodila by se nám tady nějaká krysa. Dominate, máme použít dominate. Budeme na něho domina. Tak. Ježíš, jsme zapněli plížit, pardon. Pardon, omlouvám se. Spokojenost. Tak, utíky, utíky. Au, proč se trháme? Jo, že můžeme vzít. Je, já jsem failoval, sorry. Že můžeme prostě vzít věc, odhodit ji a odlákat pozornost. Ha, řekl. Moc bystrej asi není. Honem, honem, zavří dveře. Tak. Hurá, hurá. Dostaneme bouchačku. Děkuju, děkuju. Na upíry tedy zabírá o něco míň než na lidi, ale proti lidem budeme bojovat taky hodně, což vůbec nevadí. Míření teda není úplně moje silná stránka, ale aspoň se třeba pobavíte. Všecko vedle.
Krucinál. Tak, hotovo. Jo, tak čau. Vycucneme Krysu. Doufáme, že se opět nepoblíme. Nepoblili. Je to dobrý. Tak. Au, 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 kde jsi? Kam jsi? Tohle je velmi efektní metoda, jak bojovat s lidmi. Prostě je stranzovat. Jo, to jsou zvláštní možnosti v hovoru, kterými můžeme ovlivňovat slaboduché jedince. Jako většinu lidí tady. Dobrá, to už je konec našeho tutoriálu. Takže vidím to tak. That's it, it's all over. Dobrý, dostali jsme 2 expy, to je tady velmi ceněná věc, protože samozřejmě vylepšuje schopnosti. Každopádně já bych to prostě udělal tak, že tady jsme dokončili ten tutoriál hezky. A jakmile dorazíme do Santa Moniky, což dorazíme hned, tak prostě tento part ukončím a pokračování bude logicky až v tom dalším. Tak. Že nám dorazil odvoz, už tam troubí autík. Tak bychom ho neměli nechat čekat. Jojo. Sakra kudy. Good luck, chápu. Tak. Tadadá. Prince nám zařídil byt v Los Angeles. Takže se máme kde schovat a to je ono. Krásná cimra. Tady je pár věcí. Může zapnout telku, které zrovna říkají o vraždě, která se stala, když chlapa stáhli z kůže a povisili ho na lampu. Pilulky estrogenové, ty se nám rozhodně hodit budou, sice nevím na co. Pitlíky z krví, ty vím přesně na co se nám budou hodit. A tady máme dokonce vlastní notebook. Jo, to je nám zanechal tady zprávu ten agent, co ho máme vyhledat. A že tady máme prostě prachy ve skřínce a heslo od počítače je Sunrise, neboli východ slunce. Jo. To nám tady někdo zanechal zprávu, že ho zajdeme navštívit do downtownu, kde se ještě nějakou dobu neobjevíme. Já jsem chtěl tady, nám nějaký penízky, 100 doláčů. Tady náš komputer. Tak jo, podíváme se na e-mail. Heslo je teda Sunrise. Tada. Tady máme pár krásných mailů, já vám tady jen ukážu. Prodloužení penisu. Sledujte dívky, jak vám běží. Dunk, je to větší než ty, jo. Tak rozhodně na to číslo zavoláme to teda, jo. A spousta dalších užitečných mailů. Každopádně máme jít hledat toho Merkuria. No, ale jak už jsem říkal, prostě už nahráváme nějakou chvíli, aby to nebylo dlouhý jak ostatní let's play. Snažím se to prostě nějak zkrátit. Tak se na tomto místě s vámi rozloučím. Tady s naším fešákem Gangrenou. A uvidíte další part, pokud se na něho budete chtít podívat. Co nejdřív budu na něm dělat hned, jak budu mít trošku času. Takže díky za pozornost a zatím!